vás zdravíme z vídeňského letiště. Marek. Čekáme akorát na let do Fara, do Portugalska. Letíme tam oslavit Ríšovy narozeniny. Plánujeme tam hodně jíst, podívat se na nějaký super food místa a i na nějaký hezký scenérie. Pojedeme se podívat na pobřeží Algarve, takže se určitě můžete těšit a sledovat tento vlog dál. Hlavně budeme jíst. Budeme jíst. Hodně jíst. Tak už jsme ve Faru, už máme půjčený autíčko Fiat Cabrio a teďka se chystáme teda přejet na první ubytování, který je poblíž jedné pláže, na kterou se chceme jet podívat, a dáme si asi nějaké jídlo a půjdeme se podívat na západ slunce na pláž. Co myslíš, Ríši? Myslíš, že to stihneme? Tak jo, takže my se jdeme nabalit do auta. Je takový maličký, ale myslím si, že s těma dvouma příručákama se tam v pohodě lezem. Tak my jsme konečně dorazili na první ubytování. Jsme teda asi 40 km od Fara v městečku Armaca de Pera. A tady se to jmenuje Mar Suites. A je to tady pěkný, je to čistý. Dole mají takový moc hezký zázemí, který vypadá tak jako přímořský, je to moc hezký, jako designově udělaný. A paní majitelka vypadá jako sympatianda. A my jsme tady jenom jeden den, takže je to jako čistě na přespání, ale je to hezký, i koupelka je pěkná, čistá, takže tak. Tohle je instagramový plácek. Jsem viděla spoustu fotek na Instagramu, jak se tady fotí v srdíčku, ale upřímně já se tam sedat fakt nechci. Jo, úplný strach. A to nejsem strašpitel, jo, ale tohle mi prostě trošku vadí. Jako já nevím. Nesedám tam. Ale je to moc hezký. Dneska je neděle. My jsme včera šli ještě po pláži na večeři do takové jedné malé místní restaurace tady. Doporučila nám ji paní majitelka tady tohohle ubytování, kde jsme ubytovaní. Já vám potom když tak odkaz na tohle ubytování a vlastně na všechny ubytování nás už čeká jenom jedno, hodím do popisku pod video, aby třeba případně, kdybyste měli cestu do tady těchto míst, se mohli inspirovat, protože tohle ubytování je teda moc hezký, my jsme fakt počítali jenom s tím, že se tady zdržíme na jeden den, ale myslím si, že bychom tady klidně vydrželi díl a že bychom to tady zvládli jako projezdit úplně v pohodě i tady s tímhle ubytováním, že je to fakt příjemný, čistý a mají moc hezký zázemí. My se teďka teda chystáme na snídani, je před 8 ráno a najíme se a potom vyrazíme směr Lagos, takže nás čeká ještě docela dlouhá cesta dneska. Plánujeme tam jít na dvě pláže, se podívat na dvě místa a potom nás čeká ještě cesta do Lisabonu. Takže dneska budeme trávit asi docela dlouhý čas v autě, ale myslím si, že ty místa, které budeme mít, budou nádherný, takže nám to ani nebude vadit. A navíc máme půjčený fakt krásný mini autíčko, mini Fiata v Cabriu. A sice to moc nejede, je to takový slabý, ale to prostě tady k té dovolené patří, protože je taková chillovací a prostě nepotřebujeme žádný silný auto, absolutně. Tady je to taková pohodička, takže lechtáme plyn oba dva a auto nejede, ale je to prostě strašná pohoda. Stažená střecha, vítr ve vlasech, krásný pobřeží a co víc si přát, no.
Já doufám jenom, že mi neupadne ruka. Omluvte můj účes, dneska byla asi 96% vlhkost, takže moje vlasy se navrátily k přirozené formě. Což byla za mládí úplně kudrnatá a během puberty hodně vlnitá. Potom se mi to natáhlo, ale prostě když je vlhkost, tak se mi to takhle úplně skroutí. No, my jsme se teďka akorát vystřídali s Ríšou v řízení. Jsme na cestě z Lagosu do Lisabonu. Máme před sebou teda ještě asi 200 kilometrů, což je docela dálka. Ale ty výhledy jsou hezký a čeká nás moc hezký příjemný hotel, takže si myslím, že nám to úplně uteče. A jelikož máme chvilku, tak jsem si říkala, že bych mohla natočit video a povědět vám něco o tady tomu výletu, takové zajímavosti, které se nám udály před cestou, po cestě, vlastně úplně ne, po cestě ne. Zatím je všechno v pohodě, v pořádku. My většinou si to vybereme před tou cestou, že vlastně za poslední roky, co jsme spolu cestovali, tak vždycky byl trošku nějaký malej háček, ale teďka zrovna tady v téhle době se to dá tak nějak předpokládat, že ty komplikace jsou prostě přirozený a to asi nevadí, jakože nestojí na tom život, ale občas je to takový dobrodružství navíc. A takže my jsme vlastně tady ten výlet naplánovali na oslavu Ríšových narozenin. A bylo docela těžký ho jako jenom vůbec naplánovat pro mě, protože Ríšův kalendář vypadá tak, že má prostě termín jako přesně od do a ty dny má tak ohraničený, že prostě ty okolní dny jako vůbec nemůže. Takže já jsem si fakt lámala hlavu nad tím, abych tak nějak zabukovala ty lety v termínu, kdy je to pro nás, hlavně teda pro něho, možný. Takže jsme je bukovali asi 3 dny před odletem. A nejdřív jsme teda chtěli letět rovnou do Lisabonu a vracet se z Lisabonu, ale v tom termínu, kdy jsme mohli, tak tam ty lety nebyly, nebo myslím si, že byly, ale byly úplně nějak nesmyslně drahý. No a nakonec mě něco osvítilo a říkala jsem si, že bychom mohli letět do Fara, půjčit si auto a přejet do Lisabonu a při té příležitosti se podívat tady na pobřeží Algarve a tak, protože už jsem se na to dívala, už je to docela dlouhá doba, vím, že se mi to moc líbilo a říkala jsem si, že by to bylo pěkný to vidět. Takže jsme se rozhodli, že poletíme teda do Fara. A ve Faru jsme nejdřív teda zabukovali ubytování, ale potom jsem se dívala, že tím, aby jsme ušetřili čas, tak by bylo fajn se ubytovat někde na půli cesty k těm plážím, na který jsem se chtěla podívat a který jsem chtěla Ríšovi ukázat. A tak jsme teda... Jo, to je jaký mýtný? To vypadá jako mýtný. A ubytovali jsme se teda na půl cesty. No a další den jsme vlastně ráno brzo vyrazili po snídani a jeli jsme nejdřív na tu jednu pláž do Lagosu, kterou jsem chtěla vidět, a vlastně hnedka kousek od ní byla i druhá pláž a tam jsme strávili celý den. Dopoledne jsme měli to počasí takový docela jako proměnlivý, bylo zataženo a docela pršelo. Mně to počasí celkově, vlastně to prostředí hodně připomíná Kalifornii. Mě to připomínalo úplně Big Sur. Říkala jsem Ríšovi, že jako bychom se vrátili na Líbánky, že to tam bylo hodně podobné. Ještě jsem teda chtěla říct, že pokud budete cestovat do Portugalska, tak aktuální podmínky jsou takové, že musíte mít negativní test 72 hodin před odletem. Nejsou zvýjimkovaní lidi, kteří mají očkování proti covidu a nejsou zvýjimkovaní ani lidi, kteří covid prodělali, takže se to týká úplně všech. My jsme se teda testovali v pátek a co se týče testu zpátky, tak tam teda to záleží vždycky na společnostech. My letíme zpátky do Vídně, takže tam Rakousko po nás test nevyžaduje, ale samozřejmě většinou všechny letecké společnosti ten test potom na palubu zpátky vyžadujou. Super je, že vám většinou vyjdou vstříc v hotelu a domluví vám ten test před tím odletem na nějakým tom jejich místním odběrovým centru nebo místě, takže s tím nemusíte si dělat jako úplný starosti, stačí většinou napsat na ten hotel, nebo oni vám to potom nabídnou i sami. No, co se týče teda ještě té samotné cesty, tak hotel jsme vybírali asi
dva nebo tři dny před odletem. Vybírali jsme ho asi hodinu a nakonec jsme vybrali takový moc hezký motýlek v centru a designově moc hezky zpracovaný, novej. No a v pátek nám teda došla zpráva z hotelu, že nám rezervaci ruší kvůli situaci a že nás přebukovávají na jiný hotel. No, ten se nám úplně nelíbil, tak jsme v pátek odpoledne ještě hledali a bukovali další hotel a nakonec se nám teda líbí ještě víc, než ten, co jsme vybrali předtím, tak si myslím, že to tam bude fajn, že to tam bude příjemný a určitě to natočím do tady tohle videa. No, ve čtvrtek vyšla informace od portugalské vlády, že na tento víkend uzavírají Lisabon. Takže to byla taková informace, kterou jako dva dny před odletem úplně nechcete slyšet, protože máte zrovna všechno zabukovaný a už se těšíte. No nicméně my jsme se teda potom koukali na další informace, další den jsme volali na ambasádu a bylo nám sděleno, že by se to nemělo vztahovat na turisty, s tím teda, že ještě oficiální zpráva k tomu nevyšla. Povolenky máme, tím, že máme rezervaci na hotelu, tak by nás měli v pohodě pustit, kdyby nás náhodou stavili, takže to by mělo být v pohodě. Takže jo, naštěstí jsme odletěli a jsme tady a užíváme si to, je to zatím fakt krásný. A jestli váháte, třeba jste do Portugalska nebo ne, tak úplně moc doporučuji, protože to je nádherná krajina a výborné jídlo, přátelští lidi a je tady strašně málo turistů. My jsme z toho až jako překvapení. Jednak je to určitě tou situací, ale i tak mi přijde, že na to, jaký jako krásné místa to jsou, tak těch lidí tam tolik není. Na to úplně nejsme zvyklí, protože minulý rok jsme byli na Santorini a tam byť teda byla situace, jaká byla, i když v tom září to bylo takový trošku jako uvolněnější, tak v Íje vlastně těch lidí bylo pořád jako hodně. A stejně to bylo teda krásný, ale fakt musím říct, že Portugalsko je úplná pecka a že bychom tady teda jenom na pár dní, jsme tady vlastně od soboty do středy, tak pokud budeme mít tu možnost, tak se sem určitě zase rádi podíváme, protože nás ta země chytla za srdce, musím říct. Krásné pondělí, my jsme akorát dorazili na místo Cabo da Roca, což je nejzápadnější pevninský výběžek v Evropě. A máme krásný počasí, je to tady nádherný, je to krásně zelený všechno, rostou tady kytičky, jsou krásné vlny a ta pláž vypadala z auta úplně úžasně, takže se už moc těším, až se budeme podívat dolů a vezmu vás sebou. Thank you.
my jsme vrátili autíčko před chvílí. A teďka jsme na cestě přes takový krásný parčík a takovou hlavní ulici s různýma dražšíma značkama směr do hotelu. A půjdeme se sprchovat, trošku se skulturnit, protože večer jdeme na večeři. Na jedno hezký místo, takový záparový místo, takový se moc těším. Jinak my jsme dneska celý den strávili na pláži Praia da Ursa. Udělali jsme si tam takový malý hike z místa Cabo da Roca, což je vlastně nejzápadnější místo, nejzápadnější pevninský místo v Evropě. A je to tam strašně hezký. To počasí se teda hodně měnilo. Měli jsme chvilku sluníčko, chvilku jsme měli mlhu, i mrholilo. A voda byla taková studenější teda dneska, vlny byly velký, ale to místo má fakt sílu, je to tam nádherný. Kdybyste sem někdy jeli, tak se to určitě nenechejte ujít, je to asi 3/4 hodiny od Lisabonu. A vlastně ten hike z Cabo da Roca na tu pláž trvá asi 20 minut, pokud se teda nefotíte. Já jsem se samozřejmě fotila na tom místě, protože jsem si to nemohla nechat ujít. A tak nám to zabralo půl hodinky asi tam a asi 20 minut zpátky a stálo to fakt za to. Jinak ještě doporučuji si teda na to místo vzít nějaký fakt pevný boty, protože ta cesta je taková hodně kamenitá, štěrková a občas to klouzalo, ale jako není to nic, co by se nedal nějakým způsobem zvládnout, takže to moc doporučuji ještě jednou. Tak já jsem si říkala, že bych vám ještě mohla natočit ubytování. Jsme přímo v centru, takže všechno máme v blízké vzdálenosti, což je úplně skvělý. A tady ten hotel se teda jmenuje Hotel da Baixa. A máme takový hezký, milý pokojíček. Moc se mi líbí ty prvky toho dřeva, to obložení. I máme teda dřevěný strop. Což je taky takový útulný a líbí se mi, jak se to kombinuje s tím moderním stylem. A ještě vám ukážu koupelnu. Mramor, to je prostě nejhezčí materiál, mi se strašně moc líbí. Krásná velká sprcha, tedy záchod a dvoj umyvadlo. Tak jo, tak my se půjdeme nachystat, dát se trošku dohromady a vyrazíme do města na večeři. My jdeme akorát z výborné veganské restaurace. Kdybyste byli někdy v Lisabonu, tak The Green Affair, výborná veganská restaurace. Dali jsme si tam burger, dali jsme si tam pizzu, výbornou panna cottu a baoban. Ten byl úžasný, byl plněný křupavým květákem, hojsin omáčkou, nakládanou mrkví a koriandrovou emulzí a byl fakt dokonalý, to těch bych snědla teda fakt hodně. A my jdeme ještě do rooftop baru, z kterého by měl být výhled na celý Lisabon. Měl by být úplně úžasný. A tím bych teda taky chtěla poděkovat Peťovi, který si dal záležet a našel si čas a sepsal nám spoustu food míst, spoustu hezkých dalších míst, které bychom měli navštívit. Tak mu moc děkuju a když něco uvidím a bude se mi něco líbit, tak mu něco dovezu. Možná. Nebo mu Ríša dá slevu na kolo v budoucnu. Dostal. Co, Peťo? Dostal. Tak jo, tak my jdem. Krásné ráno, dneska máme úterý, my jsme akorát po snídani a vyrážíme do Lisabonu ochutnávat portugalský jídla na různý místa, které jsme si vyhlídli. A protože tady ten vlog už je tak hodně dlouhej, tak jsem si říkala, že to tady tím videem ukončím a pozvu vás teda na další část tohoto vlogu a ta bude věnovaná právě
Lisabonu a lisabonským food místům. My se budeme určitě podívat i na nějaký historický místa, chceme se podívat do Belému a určitě taky na to ikonické místo, kde je tramvajka, takže se můžete těšit do dalšího vlogu a já vám potom dám odkaz na další vlog do popisku u videa. Já se budu moc těšit u dalšího vlogu a zatím se mějte krásně.